Ani uplakané počasí a vytrvalý déšť neodradil návštěvníky Pálavského vinobraní. Přes 40 tisíc lidí dorazilo do malebného historického centra Mikulova na již 72. ročník. My se nacházíme na Mikulovském zámku a mám tady pořadatelku Petru Eliášovou. Kolikátý ročník? Letos už 72. Jak probíhá příprava? Já myslím, že ono je to každý rok stejný, že skončí jeden ročník. Dáme si asi tak 10 dnů, maximálně 14 pauzu a začíná se hnedka připravovat ten další, protože bez toho by to nešlo. Je spousta interpretů, které musíme dopředu oslovit. Dokonce teď už máme interprety na rok 2021. Ne 20, ale 21. Takže je to tak, že je to roční záležitost a opravdu velké přípravy. Tak já doufám, že se všem tady líbí. Máte velký tým za sebou? No, mám velký tým, hlavně musím říct, že schopný a velice šikovný tým, takový sehraný. A nebýt té hlavní produkční, kterou je už leta letoucí Irma Konešová, tak by to v žádném případě nevypadalo tak, jak to je. Co máme čísla, tak se prodalo určitě víc jak minulý rok. A teď jsme překvapeni, že i díky tomu počasí, jaké je, tak ten předprodej je celkem slušný. Nemáme jako kdyby úplně konkrétní a hlavně nechci zatím vycházet s nějakými čísly, ale lidí je tady hodně. Na amfiteátru je spousta lidí a prostě všichni se baví, i když prší. Kdo dorazil, neprohloupil. Kromě tradičního královského a krojovaného průvodu, vinařského městečka, vína, burčáku a mnoho jídla, byl připraven i bohatý doprovodný program. Spousty známých hudebních hvězd zaspívalo nejen na náměstí a amfiteátru, ale i na nádvoří zámku. Novinkou pro letošek byla gurmánská zóna, která nabídla rozmanitý výběr gurmánských specialit. Organizátoři si letos pochvalovali vratné kelímky, které po loňském úspěchu letos zopakovali a k půllitrovým přidali třetinkové na burčák. Kdo se chtěl schovat před deštěm a užít si klidu a získat větší informace o víně a jeho spojením se životem, mohl navštívit Gojšův sál, kde byla letos představena novinka. Je to panová diskuze, je to premiéra, je to v podstatě takový projekt, kde 4 významné osobnosti z vědeckých kruhů budou hovořit na téma Cesta vína naším životem, a to je oficiální název této akce. Jaké významné osobnosti se zde představují? Také představí se 4 osobnosti ze 4 různých vědeckých oborů a ty přednášky jsou na téma víno a zdraví, víno a ekonomika, víno a společnost a víno a věda. Každou z těch přednášek má na starosti jedna významná osobnost. Je to profesor Hešel, profesor Šimek, docent Baroň a doktor Slaný. Letošní ročník byl zajímavý i pro děti. Ty se společně s malířkou Vendulou Pucharovou Kramářovou mohly na východní terase zámku vyřádit na tvorbě originálního kroje. Společně tak vytvořili kroj speciálně pro Pálavské vinobraní. Letošní novinkou na Pálavském vinobraní je tvorba papírového kroje. Čí to byl nápad, dámy? No, vlastně tady moje tchýně, paní Dagmar Pucharová, učí nebo vede výtvarný obor na základní umělecké škole v Kyjově a jeden z takových projektů, což jsou takové dlouhodobé řady, třeba na celý rok, dělali slovácký rok, protože v Kyjově je to tradiční vlastně událost jednou za 4 roky. A napadlo jí vytvořit vlastně papírový kroj, tak když mě Mikulovská rozvojová oslovila, že vlastně bychom letos mohli udělat něco jiného než jako tradiční malbu, tak vlastně jsem si na to vzpomněla, že to bylo úžasné. Vlastně celkem jednoduché i pro děti, pro dospělé a vlastně hrozně efektivní jako řešení. Nechali jsme se vlastně volně inspirovat folklorem a vlastně ani barevnost jsme nedodržovali nic. Vytvořili jsme vlastně úplně nový kroj pro Mikulovské vinobraní. Děti pomáhali. My jsme vlastně to vymysleli a děti pomáhali tady s těma drobnostma, vystřihovali, malovali to a takový to skládání a takový to špendlení s těma záševkama a tak. Samozřejmě musí dělat někdo, kdo tomu trošičku rozumí, jako kdo šije, takže jsme to tam naskládali sami. Jo. Ale jinak jako tady ty kytičky, všechno to dělali děti sami. Jak dlouho se tím zabýváte? Já jsem vystudovala malbu na Fakultě výtvarných umění a jako diplomovou práci v roce 2009 jsem dělala cyklus obrazů vlastně inspirovaných folklorem, protože můj taťka hrával ve Valašské cymbálce, tak jsem v tom vyrůstala, měla jsem k tomu vztah jako od malička a vlastně potom mě napadlo přeformovat jakoby ty ornamenty jako do takových jakoby věcí kombinovaných třeba se zvířaty a vlastně užít to v něčem jakoby praktickém, takové užité umění. Takže jsem si vytvořila značku módní, která se jmenuje Pecka a vlastně v ní pracuju vlastně s folklorem a se zvířaty. Jsou to takové, říkám tomu, obrazy, které se dají nosit, protože je to hodně takové jakoby ilustrativní, hodně takové jako divoké barevné, to konec konců můžete na nás obou vidět. Z východní terasy bylo již jen pár kroků k udírenské věži, kde
kde již tradičně purkmistr města Mikulova zpracovával letošní první úrodu ze sedleckých vinic. Teď jsme na místě u Uděrenské věže, kde probíhá jedna z mých nejoblíbenějších akcí Palavského vinobraní, kde praktickou ukázkou předvádíme, jak se vyrábí víno z hroznů. Takže pomeleme, lisujeme, nabídneme šťávu k ochutnání a časem za rok se dočkáme i purkmistrova vína, protože tady vznikla taková tradice, že purkmistr by měl vyrobit svýma vlastníma rukama nějaké vínečko, které můžeme nabídnout. Takže toto je mnou velmi oblíbená akce, jak je vidět těmi návštěvníky, kteří se tady vždycky srotí kolem nás a chtějí ochutnat ten mok, tak je to oblíbená taky tou veřejností a těmi návštěvníky, což mě nesmírně těší. Jak se povedlo loňské víno, teda vlastně teď už letošní, ale to, co jste loni vylisoval? No jako vždy, samozřejmě je to to nejlepší víno. Takže každoročně se povede, protože když je dobrá surovina, které získáváme ze sedleckých vinic, tak vždy ten mok je perfektní. Jak si pochvalujete letošní Palavské vinobraní? Já musím říct, že jsem, i když to tak teď nevypadá zrovna s těmi kapkami, které nám padají na hlavu, tak já jsem nesmírně spokojený, protože ukázalo se, že Palavské vinobraní má takovou tradici a je tak oblíbené, že ani taková nepřízeň počasí v uvozovkách, protože jsme rádi, když prší, tak i taková nepřízeň počasí ty lidi neodradí a přijdou do Mikulova na Palavské vinobraní. Nedílnou součástí Palavského vinobraní je král Václav IV. A jeho královna, kterou i letos stvárnila herečka Chantal Poulain. Pane králi, jak se vám zde v Mikulově králuje, jak se vám tady panuje? Tento kraj, tito lidé jsou usměvaví stejně jako země, která vydává ze svého nitra to nejlepší a to nejkrásnější. A každým rokem, když mohu se svou královnou přijít na pozvání purkmistra i měšťanů, tak je mi to poctou. A rád všechny vidím, přivítám, poslechnu si, no a prožiju den se svojí láskou naplno jako všichni, kteří přijdou na Palavské vinobraní. Máte u sebe pohárky. Už jste ochutnali purkmistrovo víno letošní? Ano, vynikající, moc dobrý. Jsem byla fakt opravdu překvapená, jak to dopadlo. Krásný. Máte nějakou speciální oblibou, nějakou odrůdu oblíbenou? Možná, že to bude znít příliš populárně, ale Pálava. Já jsem na ty sladší ženy, sladší vína, musím to přiznat. A Pálava je nezapomenutelná odrůda, to je marné. Popřejeme všem hodně štěstí, ať jsou lidi šťastní, ať se tady baví, je tak? Mně nezbývá, než připít všem lidem, kteří mají v srdci klid, ano. Lásku, krásu. Na zdraví této zemi. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví.